Ahoj, tak dneska den D. Já jdu na koncert Krištofů na Strahov. Tam by to být úplně největší koncert v historii, 25 let na scéně, to se nesmírně těším. Tak spíme se na to mrknout. Jak chci, jak jdeš, směr ztratíš,
že to, co mi nebe tak mrazí, nejsou jen přetečky na konci frází. A tak doufám, to... Děkujem! Doufám, že se vám koncert Píšte Fůl líbil, stejně jako nám, my jsme si to strašně moc užili, měli jsme výborný místa. A kdybyste chtěli mít na další vlogy, tady na mém YouTube kanále, tak budu moc rád. Mějte se. Čau, čau.